Ahoj, tady Packa, já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady středeční aktualizace, ale ještě než se na ně vrhneme, tak začneme klasicky. Pokud mě chcete podpořit, budu ráda, když budete video sdílet mezi přáteli. A pokud ještě nemáte odběr, tak můžete samozřejmě odebírat. Budu za to ráda. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, protože se zvonečkem vám bude chodit upozornění, když nějaké video vyjde. Teď už se ale vrhneme na ty aktulky. Máme tady druhou kapitolu Vánoc a dnešní kapitola nese název Gnom. První dnešní novinkou je Snobble. Snobble je původně zahradní skřítek, který ale nesnášel špínu a proto se rozhodl, že uteče a bude dovádět ve sněhu. Skřítka si můžeme zakoupit tady v tom obchodíku. Stojí 350 starcoinů a já si ho koupím. No, musím říct, že je strašně srandovní. Strašně srandovní je. Já teda nejsem nadšená, že je za starcoiny, ale hrozně se mi líbí. Já si ho takhle ještě prohlídnu ze spoda. Pojď sem, šmejde. No tak ten je super. Ten je super, ten se mi líbí. Další věcí, co dnes přišla do hry, je loňský set, který se vlastně teď vrátil do hry a je to vlastně ten setík, který vlastně patří k této čepce, kterou na mě můžete vidět. Tady zdravíme Selmu a pokračujeme v aktulkách. Tak další věc uvedeme tadyhle se Selmou. Další věc, která přišla dneska do hry, je osvobozování lišek. Tady někde by mělo být nové dailyčko, kde vlastně elfové by měli unášet lištičky a my bychom jim měli pomoct zpátky na svobodu. Takže se podíváme tadyhle k Todovi. A... Ano, to je ono. Tak. Ty šmejde nechý. On si dal na hlavu. OK. Tak toto bylo dost strašidelný. Pro Rangerovi tu zbyly jenom vlasy. Tak. Jdeme pochytat teda lištičky. A vypustit je zpět do Ježíši Kriste, ale že jich to je. Vyzmet si malý zelený. Pojď sem, šmejde. Doufám, že nemám chytat ještě... Ne, dobrý, nemám chytat i lišku. Stačí, když srazíme teda skřítka. Což bude super na tomhle... A dobrý, dobrý. Tak. OK. Questík máme hotový, odevzdáme ho a tento questík by měl být daily, takže se sem můžete každý den vracet a předpokládám, že za to zase budou klasicky tokeny, jako za všechno ostatní, co se kolem vesničky točí. Tak, přesně tak, máme dva tokeny. Tak, kdo nás tu zdraví? Nevidím jméno. Šup, bublinko pryč. Kristina Noblion nás zdraví, zdravíme. Předposlední dnešní věcí je jízda na zvířátkách. Teďkon, když jsme vlastně pomohli osvobodit lištičky, tak důvěra vlastně zvířátek tady ve vesničce se zvedla natolik, že můžeme jezdit na těchto všech zvířátkách, co tu vidíte. Vyberete si zvířátko, vezmeme si Svena, protože Sven je prostě super. No a takto se můžete projíždět na zvířátkách, což je úplně super. Asi si dáme nějaký sraz se sobama. Dáme si drezuru se sobama a parkour se sobama a prostě vymyslíme nějaký takový hovadinky pro klub, bude to úplně super. Ale ještě to není všechno, co je tady takhle u těch zvířátek, protože tady máte ještě obchůdek, kde si můžete koupit vlastně jako suvenýr tričko s nějakým tím zvířátkem, na kterém můžete jezdit. Trička jsou... Takže trička jsou namíchaná. Takže s Juskou kozou je topovka, se srnkou je topovka, s medvědem je topovka, s losem je topovka, ale srneček
je netopovej. Chudák srneček, taková diskriminace. No a na závěr tady máme závod. Závod všichni opět známe, ale zajedeme si ho. Přijde mi, že to letos bylo takový nějaký jakoby jednodušší, protože vždycky jsem tam nahoře měla problém, že mě srážely ti děti, ty saně. A letos jako žádný problém. No a to je z dnešního videa všechno. Aktulky jsou u konce a příští týden se můžeme těšit na třetí kapitolu, kdy přijdou do hry Magici. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když zanecháte like. Pro dnešek se s váma loučím, mějte se krásně, užívejte si tady vánoční vesničku a ahoj!